Tak, další bodem, a to čtvrtým, je plánovací smlouva obytného souboru na leteckém náměstí v Hlučicích nad Vltavou. Já jenom pro městské materiály a pro pořádek uvedu, že Rada města 5/2017 předkládá zastupitelům tuto smlouvu, plánovací smlouvu, a smlouva byla analyzována, projednána, připomínkována, rozeslána zastupitelům, poté byla postoupena právní tvoře k dalším připomínkám a nyní je tady na nás, aby jsme se vyjádřili k této plánovací smlouvě. Myslím si, že bych v této chvíli přivítal zástupce investora, pana architekta Říhu. Dobrý večer, děkujeme. A pana inženýra Hofmanzla, který zastupují tuto společnost. A poprosil bych je, jestli by na začátku mohli tedy nám k záležitosti toho souboru obytného na Leteckém náměstí si měl zkráceně racionální vyjádřit. Tak v zásadě asi lokalitu všichni znáte. Jedná se o areál bývalý. Můžu vás poprosit, jestli byste možná, jestli byste, to by to bylo možná efektivní, aby jsme vysvětlili ruky. Jedná se o bývalý výrobní areál, všichni asi tu lokalitu znáte. Je to blízko od stanice železnice. Nám, když byl ten areál kdysi dávno nabízen na prodej, tak se nám to zalíbilo, protože to byla taková jakoby pěkná lokalita s geniem loci daným tělu starou tovární budovou. Udělali jsme projekt, který v sobě zahrnuje rekonstrukci, revitalizaci té stávající základní budovy, která má nějakou hodnotu sama o sobě, plus nějaké dostavby, vzhledem k tomu, že tam je blízkost té stanice železnice a vlastně v té oblasti Letky neexistují moc služby, tak nám přišlo logické tam nějaké služby navrhnout, takže jsme udělali takový areál, který funguje částečně rezidenčně a částečně dotváří, pokud byste dojeli na tu stanici Letky a vystoupili z vlaku a šli dál, tak dneska zjistíte, že jste v takovém jako nejasně definovaném prostředí, není tam chodník, nic se tam neděje, není jakoby jasné směrování a ten projekt, ve chvíli, kdyby se zrealizoval, tak tam vlastně vytvoří chodník, vytvoří tam nějaké služby, stane se z toho jakoby součást města. To je ta jako pozitivní stránka, ta negativní je, že to je bývalý industriální areál, který s sebou nese samozřejmě nějaké těžkosti z hlediska ekologických zátěží, z hlediska nutnosti demolic. Samozřejmě, když se o tom uvažuje jakoby z toho komerčního hlediska, tak bohužel se tady nebavíme o nějaké luxusní lokalitě, takže pro nás je to, už to projednáváme nebo řešíme ten projekt velmi dlouhou dobu. Vlastně z takového nadšení a loajality k tomu místu teď už. Protože když si potom člověk přejde přes ten železniční přejezd, tak tam je prostě krásná procházka podél řeky. Myslíme si, a dělali jsme takovýchhle rekonstrukcí, konverzí hodně, že to má potenciál udělat nějakou takovou jako pěkný kus města. A teď je tam zanedbaný areál. Tak bychom byli velmi rádi, kdyby se povedlo, že už budeme moct pokračovat, protože vlastně
ten návrh, tu myšlenku jsme měli někde 2 roky zpátky a od té doby se vlastně jenom jakoby jedna, my bychom to rádi realizovali. Děkuji za krátký představení. Já ještě pro doplnění toho postupu jednání chci říct, že plánovací smlouva obytného komplexu je bod číslo 4 a úzce s ním souvisí další bod, ke kterému se dostaneme, nebudu ho nějak protírat. To je bod 6. majetkové, zpět žádost Diamant o odkup pozemku a určitým způsobem, jestli mi taktéž svázám bod 6. majetkové vyrovnání, tím jsme u 4. A protože ta záležitost byla představena, materiály jste održeli, připomínky jste vznesli, zastupitelé, takže já bych na toto téma otevřel. Já bych se pro začátek ráda zeptala. Já tady vítám to, že by došlo k nějaké revitalizaci toho prostoru toho výrobního areálu v Letkách. I o tom to chcem, takže výrobku tam vypadá velmi dobře. A my jsme měli jedno na zastupitelstvu tenhle záměr, dávali jsme k tomu nějaké stanovisko a pak to dvakrát prošlo tuším jednáním, nebo prošlo zápisem rady. Takže to je to, co všechno teď čerpáme. A já bych chtěla poprosit radní, jestli by mohli nám k tomu tedy říct nějaké stanovisko, zda to, zda teda panuje jaký všeobecný souhlas nebo ne, k tomu, k té plánovací smlouvě. Jestli byste se k tomu mohli vy jako radní, protože jste k tomu projektu měli mnohem blíž než my vlastně z opozičních řad, kde byli jsme u těch jednání, tak jestli byste nám k tomu mohli sdělit nějaký doporučující postoj. Předpokládám, že je doporučující. Tak kolega, já se dám, se ujmul slova. Ten projekt je dílné banky pro mýho. Od roku 2015 už jednáme tam do... Byl tam nějaký projekt, který byl dán na stavební úřad s žádostí o plánovací informaci. Ta byla vydaná s tím, že od té doby vznikly tam vidím, tři změny v závislosti na určení orgány DOSu a hlavně asi se zájmem investora. Došlo tam přesun různě těch prostor pro to veřejné využití a došlo tam k navýšení kapacity obytných jednotek, to znamená počet obyvatel, který by to mohl užívat, se zvětšil. S tím vzniknul i větší nárůst, protože je na parkovací místa a jestli v podstatě i na naší plochy s tím souvisící. My jsme se zástupcem investora nebo žadatele z architektonického kanceláře jednali několikrát. Na radě to bylo víc než 2x, ale to není úplně podstatný. Probíral se to vícekrát, protože rada měla nějaké požadavky, a to požadavky opodstatněné vzhledem k zájmu města. Ať už to bylo o parkovací plochy, které dle našeho názoru nebyly dostatečné, protože si budeme představit, že takový komplex samozřejmě musí odpovídat normě vyhláškám z požadavky na parkovací místa, ale víme dobře, že ty požadavky v těch plochách jsou nízké, že auty víc než ještě pan má, to znamená, že jsme se dokázali identifikovat, že místa, které vytvořilo město pro obyvatele naše, respektive dojezd k železniční stanici, která byla zmiňovaná, která tam je lepá, takže ty parkoviště začnou plnit ty vlastně autama z obyvatelstvo nového komplexu. Další věcí bylo, měli jsme zájem o samozřejmě navázání toho bytového komplexu celého na další nejenom infrastrukturu, ale i komunikace. Protože původní projekt řešil v podstatě chodníky a přízemní komunikace hlavně k tomu, k těm obytným prostorům tady budovám, ale ne dál návaznosti na ty naše chodníky, které tam máme vybudovat. Takže jeden z požadavků byl vybudovat ten chodník prodloužení. To architektonická kancelář udělala s tím, že to nezahrnula do toho původního projektu, s tím, že je na to málo času, kdyby se to zdrželo.
tak dále, takže jsou nějaké návrhy, tady mám k dispozici. Navržení propojení těch chodníků a všeho možného, ale není to zahrnutí přímo v tom projektu. Další věcí bylo rozšíření komunikace z kapličky, kde je dost spolský místo, kde tam jezdí do letek, takže tam znáte, tam to není pro dvě auta, tam je to jedno, musíme se vyhýbat, takže tam byl zájem té kapličky to rozšířit, což zase Kudická kancelář vyšla vstříc, že tam je ten oblouk malinko zvětší, takže se nechal projíždět. Zase není to zahrnutí v té dokumentaci, protože se to tam tady údajně nestihlo dát. Ale s tím souvisí, že zase žadatel chce od města pozemky, souvisí s tím dalším bodem, pozemky pro svoje vlastně jakoby parkoviště a pro další místa a přitom ubíráme z komunikace, respektive z prostoru, který byl původně určen pro chodník. Jedná se tam nad kapličkou naproti Bělohradskému, to znamená, že pro toho, aby se neubíralo z prostoru obytného komplexu, tak se zabírá prostor z veřejného zelení a z pozemku přípravy pro chodník, což mi se taky nemělo. Další věc, že z původních rodinných, nebo ne rodinných, solitérů, který tam měli být, tak aby se zvyšila kapacita obyvatel, tak se tam udělali řadový domky, to znamená, že v současné době ten projekt skýtá řadu, řeknu, od zhora, od ten dňáku, nebo ještě od učňáků, až dolů vlastně k nádrží jeden komplex bytový dům, nazvaný jako řadovky, ale je to jeden komplex, jedna taková hradba až dolů. S tím souvisla další věc, že tam stavilo se až ve svým podstatě na hranici pozemku, což já jsem trošku připomínal, že to není úplně v souladu se stavebním zákonem, ale to není na mě, abych to posuzoval. Architektonická kancelář se s tím nějak popasovala, ale vznikla tam ulička, teďko je to jenom taková průchozí cesta pro z nádraží, když se jde k pomníku hned. Vznikla tam ulička jenom třeba půl metru, což podle mě bylo málo, samozřejmě odpovídá to jednomu jízdnímu, s tím, že tam má být nějaká upravená zóna nebo něco jednosměrka a takovýhle, ale v tom kontextu, že tam má stát tří podlažení hned vedle budova, se mi to zdála ta ulička malá, proto město navázalo kontrakt se sousedním vlastně pozemkem, což je pan inženýr Hanel, o tom, jestli by se nenechali dělat nějaké úpravy s tím pozemkem, ta komunikace vznikla širší. V návaznosti toho, že vlastně stávající komunikace nahoře od pomníku k kapličce je jediná, která propojuje letky, celou zemní část letek. To znamená, když se na této komunikace cokoliv nebo že stane, nebo kdyby se to měla upravovat, spodní nějaká infrastruktura, stane se neprůjeznou, to znamená, do letek není žádný jiný spojení, tak i z toho důvodu bychom rádi, aby tahle ta spodní komunikace mohla tuhletu nahradit. Proto bylo naším zájmem, aby tahle ta komunikace byla širší. To se potom řeší v tom dalším bodě. Tak další a dost závažná věc, že tenhle ten projekt, jak se z začátku tvářil, že je v souladu s územním plánem, tak podle mého není v souladu. Samozřejmě nespadá do toho do mé kompetence, je to potom věc žadatele, jak si to jakoby komunikuje se stavebním úřadem, jak se k tomu vyjádří, ale jak jsem říkal na začátku, prvotně tady byl nějaký projekt, který měl nějaký parametry, nějaký rozložení těch prostor, žádali o tom stavebním úřadem plánovací dokumentaci, kde dostali souhlasné stanovisko, ale od té doby se hodně změnilo, hodně přesunulo, a myslím si, že v tuto chvíli ten územní plán splníme. To znamená, že já tam vidím potom dvě možnosti, protože my ani jako zastupitelstvo nemáme kam územní plán není. To znamená, že buď se bude muset ten projekt předělat, aby odpovídal územnímu plánu, anebo bude muset žadatel vlastně dát podnět k změně územního plánu. Plánovací, jestli můžu mluvit za mě, teda se na názor jakoby radit, tak můžu se tady vyjádřit sám. Já za sebe osobně říkám, že ta plánovací dokumentace byla předložena
zastupitelům, hlavně proto, aby jsme navázali vlastně kontakt všichni, prodiskutovali to a ten daný vlastně, ten daný projekt trošku rozvířili, aby se v tom něco udělalo, něco pevnilo. Ale jinak já si myslím, že v tuto chvíli ten projekt není připravený na to, aby jsme tady odhlasovali plánovací spolu z něj, jaká je. Takže bych se rád vyjádřil s těm bodům, které tam mají. Ale nevím, jestli to je jakoby teda stanovisko rady, protože my máme nějaké podklady, které... Já jsem říkal, protože jsem se tomu trošku věnoval. Řekněte, sice trošku na poslední chvíli jsem vám poslal nějaký text, aby se vám ten projekt jakoby přiblížil, protože z toho jakoby jsme se měli z nějakých těch závěrů, ne všechno tam bylo napsané, takže jsem se to snažil trošku přiblížit, aby jsme byli všichni v obraze a mohli fundovaně o tom jakoby rozhledovat nebo diskutovat nebo vést dál nějaký žalob. Popravdě mě překvapuje, že dostáváme takovýto materiál už ve fázi souhlasu nebo nesouhlasu s plánovací smlouvou s investorem, což už je docela takový pokročilý krok. A zároveň se tady dozvídáme, že některé ty požadavky byly splněny, že se tam řešilo, že se komunikovala ta komunikace, řešil se chodník, ale že se přitom změnil i projekt, tak jak jste říkal. A ten projekt my vidíme teďkonc, a není to ten projekt, ke kterému jsme si dávali stanovisko před těma dvěma lety. Tak jenom bych za sebe chtěla říct, že mě překvapuje, že už dostáváme jakoby se do této fáze schvalování plánovací smlouvy. A jestli to ještě možná pro doplnění na stanovisko. Já k tomu tím změnám došlo, ale neřekl bych, že nejsou jakoby razantní, či tomu, co jsme se vyjadřovali, jsou trošku dispoziční a trošku si tam jakoby architekti pohrdali s tím prostorem. Jo, s tím prostorem trošku to přeskupili, takže jakoby v tuhle chvíli bych řekl, že to není jakoby zásadní změna. Krom toho, že podle mého změnili vlastně to učení těch prostor, aby jim to země tam líp jako vyhovovalo, to znamená, že podle mě se tou změnou dostalo do rozporu s tím územním plánem. Jo, což je zásadní, protože ty prostory, které měly být pro veřejné užití blíž jakoby té dráze, to znamená ty spodní části jako územním plánu, tak teď jsou přesunutý jakoby ve jistém ty kapice. Možná jakoby, ale to dostalo. Tak myslím, že by bylo správný dát prostor druhé straně, tedy investorovi, aby se vyjádřil, a pokud bude potřeba, tak vám zopakujeme ty problematické věci. Pane Čeru, vám se. Já mám to zmiňoval tady pan Lajn, tak to mám v pořadě. V podstatě předníky, my v území tady ten plánovací smlouvě, máme závazek toto řešit. Ten požadavek na propojení těch chodníků přišel už nějaké fáze toho projektu, kdy my už jsme to měli projednáno s dotčenými orgány a vlastně by to znamenalo znovu projednávat celý projekt. Tady jsme se domluvili, že my se k tomu zavážeme v té plánovací smlouvě, že bez toho to vlastně nelze polovovat tento projekt a vybudujeme to projednáno po separátě. To znamená i to rozšíření ty kapličky, a prostě to byla jakoby ta jedna reakce. Takže my neříkáme, že to nechceme dát do té jedné dokumentace, ale říkáme, že to dáváme separátně, protože, jo? A, pardon, jenom to protože je, že my jsme přišli se záměrem před docela dlouhou dobou. Domníváme se, že to je teďka zanedbaná špatná lokalita. My jsme vymysleli záměr, který z toho udělá organickou součást toho města. Dovedu si živě představit, jak to tam pěkně funguje. Výjdu od zastávky, jdu po chodníku, dostanu se k nějaké provozovně, která je taková typu vyjednáme slomeno cukrárna, je to blízko u zastávky vlaku, funguje to, jako oživuje to nějakým způsobem to město.
provozovny tam podle informací, které máme, nejsou v té části letky, to jakoby chybí. Takže jsme měli pocit, že jako do toho organismu živoucího, městského, něco vkládáme. S tímhle záměrem jsme přišli a projednáváme ho jako velmi dlouhou dobu. Během té doby se stupňují požadavky města směrem k nám. My se jim snažíme vyhovět. V tuhle chvíli tadyhle stojíme a říkáme, že jsme, vzhledem k tomu, jak je ta lokalita posuzována, na hraně toho, abychom byli schopni v tom projektu dál postupovat. Rádi bychom to udělali. Naše kancelář zpracovává brownfieldy, rádi děláme rekonstrukce, rádi se věnujeme něčemu, kde najdeme, to se nám ta stávající budova jako líbí. Zdá se nám, že to má úvab, to místo. Ale už to děláme hrozně dlouho. Už bychom opravdu potřebovali nějaký jasný stanovisko z vaší strany. Já jsem promítá, to se hlasíte potom. Ne, dobře, povídejte. Ne, já se vám nechci předpřívat. Ne, to je klidně, můžete. Já teda, dobře, děkuji za slovo, nicméně ráda bych vás vyslala v tom, že asi se shodneme tady, co si budeme všichni. My jsme byli rádi, aby se tato lokalita oživila. Že to tam umlývá dlouho, není to pěkné místo, letky mají charakter staré vesnické zástavby a zasloužili by si, aby toto místo prošlo jakousi revitalizací. To myslím, že v tomto směru vám město Klacky pod nohy určitě neháže. Nicméně, od toho roku 2015, co jsme se s vaším projektem seznámili, s tou původní verzí nebo jednou z těch původních verzí, základní výhrada vůči tomu projektu byla, že nebyl v souladu s územním plánem. Je o tom dokonce usnesení z toho roku 2015, které říká, že prostě komunikace musí být uvedena do souladu s územním plánem. A za té podmínky plus další dvě, které tam byly uvedené, s tím souhlasíme. Dneska tady máme část projektu, ze kterého vyplývá, že ta lokalita je v územním plánu vedená ve dvou funkčních plochách, plocha VS a plocha OV. Jestli jste se s tím vymezením územního plánu seznámili, s obsahem těch ploch, tak víte, že plocha OV je určená pro občanské vybavení. A tam... Můžete říct, tak jsme si to jíme velice velčná. A tak proč to tam nemá? Proč tam máte bydlení? Myslíte si, že jsme... Teda, my jsme si nepřišli a řekli, tahle to bude. My jsme to konzultovali. My jsme to konzultovali se stavebním úřadem s městem. Tam šlo o to, že to, ta vybavenost je, kde má, tam je obsažena. A je to v tom poměru, který je to požadováno. Akorát je umístěna trošku jinak. Ten vykladatel toho plánu je stavební úřad. Pokud mám dá na to územně plánovací informaci, že je to tak v pořádku, tak my tam budeme... Můžu požádat zástupce, aby stavební úřad se vyjádřil? No, já jsem teda vydával tu územně plánovací informaci, že v roce 2015, ale tý doby byste za mnou zrovna nebyli. A myslím, že mezi tím se tady změnili trošku poměry zastupitelstvu taky. Já jsem byl svolený s tím, že pokud zastupitelstvo schválí, že to nebude jako úplně v souhlasu s územním plánem, tak já vám územní rozhodnutí vydám. Ale pokud by došlo k takové situaci, že zastupitelstvo s tím zásadně nebude souhlasit, tak já jako stavební úřad bohužel takhle jednat nemůžu. Jo. Takže byste tam něco namalovali, o čem já teda nevím. Já si, jestli si dobře vzpomínám, tak jsem vám říkal, že to můžeme prohodit. To si pamatuju. Ale říkal jsem vám taky, aby tam byla občanská vybavenost s tím, že tam budou jenom služební byty k tomu. Já bych se k tomu dovolil bych si k tomu zareagovat. Máme tadyhle konkrétní situaci, která předepisuje, že na náměstí, kde mám kapličku, kde je logické umístit služby,
tak bych to podle územního plánu dělat neměl. Měl bych to dělat na té druhé části území. My jsme se snažili udělat návrh, který bude z hlediska toho území logický. Jako když si představím, že jsem, já nevím, maminka s kočárkem, teda jsem to tatínek a kočárek, teda máme taky, tak když si představím, že někam jdeme, tak tam, pokud si máme sednout a mám nechat jako ty děti někde pobíhat, tak chci, aby to bylo na nějakém logickém místě. Podle územního plánu bych to nemohl umístit na to logické místo. My to máme, mám kapličku, náměstí, logické místo na to, abych tam proti tomu umístil nějakou provozovnu, kde se tyhle ty věci stanou. To je to, jak říká tadyhle pan Knoška, to, o tom jakoby prohození. Čili myslím si, nebo ne, myslím si, jsem přesvědčen o tom, že nás k tomu prostě nevedla nějaká zvůle, ale snaha logicky dotvořit tu lokalitu. Pro Boha, když mám někde náměstí, tak pokud někde dělám komerční prostor, tak ho dělám do toho náměstí. Prosím. Já v tom nejsem jako v rozporu s vámi, s touto představou. Nicméně, pokud ten projekt, který projednáváte od roku 2015, tak jistě víte, že minimálně teď jsme ve fázi, že projednáváme šestou změnu stávajícího územního plánu, sídelního útvaru Lučice nad Vltavou. Ptám se, jestli jste se pokusili do této změny zařadit úpravu územního plánu tak, aby ta logika, o které teďka hovoříte, byla zohledněna v té změně. My jsme se na to ptali, na tohleto, a bylo nám řečeno, že to jako není třeba, kdyby to bylo takhle. Mohli jste dát písemnou žádost o zařazení do změny číslo 6, tam se, jestli jste jich podali. Ne, to nepodali. Tak, to je jako jedna věc. Takže tam byla šance zvrátit to stávající rozložení funkčních ploch. S dovolením ocituju vám něco, co pravděpodobně jako projektanti znáte, nicméně, co říká stavební zákon paragrafu 90 a co bude posuzovat pan Nožka při rozhodování o tom, jestli ten soubor staveb umístí tak, jak je navržen, či nikoli. Stavební zákon říká, v územním řízení stavební úřad posuzuje, zda je záměr žadatele v souladu za A na prvním místě s vydanou územně plánovací dokumentací. Pokaždé, když se stavební úřad na tuto otázku odpoví není, tak územní rozhodnutí nemůže vydat. To je nám jasné, to asi můžeme tu diskuzi v tomto tématu urychlit. Je to tak, že my máme v tom projektu navržený a myslíme si, že to i reálně tak bude do budoucna fungovat v obou těch oblastech. Funkce, které tomu územnímu plánu odpovídají. Takže tu věcnou argumentaci máme. A my vám teďka jenom tady říkáme, nebo předkládáme, že tady máme projekt. Máme chuť v tom areálu, na tom území, něco udělat. Našli jsme vehicle, chtěl bych spíš, aby to znělo jako to anglické slovo, než jako vehicle, rozbitý stroj. Našli jsme mechanismus, jak to do souladu s tím územním plánem dostat. Tak jsme předložili dokumentaci. Myslíme si, že to tak může fungovat. Myslíme si, že ve výsledku, pokud by se ten projekt takto realizoval, tak vznikne něco, co té lokalitě obecně pomůže. A to je celé. Tak jestli se můžu se jenom zeptat, ještě teda omlouvám se, že zkážu řeči, ale pod jakou kategorii v té funkční ploše o občanské vybavenosti, tedy OV, spadají ty objekty, které jsou vyznačené v této části, jako co to je? Částečně bydlení a částečně jsou tam nebytové prostory pro pronájem a pro provozování. A jak mi to tady z toho
poznáme situace? Ze situace asi obtížně. Můžeme vás seznámit, máme s sebou vytištěnou kompletní dokumentaci, kterou jsme podali. A je to samozřejmě tak, že v přízemí těch objektů jsou navrženy komerční prostory, kde my bychom jako třeba, my to opravdu chceme realizovat, takže my bychom byli rádi naopak, kdybychom od vás mohli dostat nějakou informaci o tom, kdo co tam kde chce dělat, protože tam máme navržení a přijde nám to opravdu. Když člověk vyjde z té zastávky vlaku a prochází a může si vybrat ty dvě cesty, tak okolo jsou objekty v tom našem návrhu, ve kterých se může v přízemí odehrávat dětský centrum, komunitní centrum, galerie, doktor, cokoliv. Máme to tak v tom projektu uděláno, právě abychom dostali tomu souhladu s územním plánem. A jenom kvůli tomu, že to chceme jako dokončit, tak bychom třeba byli rádi za nějaké podněty, koho by to jako zajímalo tam opravdu jako oživit tu lokalitu. My si myslíme pořád celou dobu, že děláme do toho místa logickou věc, která tam prostě bude fungovat. Obci dáváme peníze a velmi věříme tomu, že zrealizujeme něco jako pěknýho, pěkný areál, který právě díky té blízkosti zastávky vlaku bude fungovat, že to jako bude živá součást města. Já bych se zeptal jinak, co navrhujete? Já bych si to zkusil taky říci. Myslím, že bychom při dnešním jednání se měli snažit hledat řešení. Jistě všichni, jak si možná vědomě či polivědomě cítíme, že bychom to tam rádi měli. A proto bychom měli hledat způsoby, jak to ty věci, o kterých se zmiňoval můj kolega paní Lein, které nespochybňuji, který říkám, ano, je to tak, co řekl přesně. Ale to jsou věci, které dneska v podstatě bychom, když tak mě opravdu paní Čeměkova, nejsem věci jakým zpomalý, měli řešit spíš stavební řízení, to znamená, až bude vyřizována žádost o stavební povolení. Ale dobře, no, tak vracím se k tomu prvnímu, co jsem řekl, že hodně práce bylo uděláno, hodně práce bylo vykonáno. A já bych se sám rád očekal, že se tam začne stavět a že to tam bude. A proto bych spíš vás prosil, abychom všichni hledali cestě, jak by to šlo udělat, aniž bychom ten zákon třeba moc neohybali, nebo neohybali. A to není čemu nenavádím, jsou mezi námi takový, kteří to dobře rozumí, takže spíš ti by měli dát nějakou cestu, jakým způsobem bychom to měli uzavřít. A ještě dodám jednu věc. Dneska tady na programu je tady ta plánovací smlouva. Tak já bych třeba navrhoval takové řešení, že bychom tu plánovací, že bych tam dnešním zastupitelstvu fakt, že se shodneme, že bychom ji třeba i schválili, i když vám nemyslíme. Takže bychom tam měli zařadit podmínky, za kterých při jejich splnění se ta nebo se přepracuje nebo dopracuje ta smlouva a pak může nastat její podepsání. Takže tak teď se hlásí pan Pernik. Jsem takovou technickou reči, to spíš odpovědění, že se nenásilný, proč máme dneska plánovací smlouvu. Máme ji, protože ta smlouva je v kompetenci zastupitelstva, protože zahrnuje pozemky města. Protože, jak říkal investor, dva roky už se plánují tu činnost, aby se to někam posunulo. Tak kdybychom aspoň dneska projednali, třeba schválili nějakou analýzní plán, nebo schválili nebo projednali tuto smlouvu,
A možná, že dojde k přepracování té dokumentace, aby ten investor měl s čím pracovat, aby třeba chtěl znát, jestli schválíme tyto podmínky té plánovací smlouvy, třeba se tam může dopracovat, jestli se chtěl v podmínkách té smlouvy je, že je zatrudněný dohodnič a tak dále, nebude se pár, ale bude součástí prostě celé akce. To byla jistota, čili v nějaké úpravě toho projektu tam stejně dojde. Ale je vhodné asi tu smlouvu aspoň projednat, protože je naše kompetence, protože se tam akce asi nebude být. Pane Kučin, paní Já s panem tajemníkem v tomto směru úplně nemůžu souhlasit, protože musíme schvalovat dokument s přílohami, tak abychom byli přesvědčeni o tom, že schvalujeme dokument, který je správně. Pokud nám projektanti říkají, že přízemí těch navrhovaných objektů bude občanská vybavenost nebo služby nebo nějaké takové zázemí, tak bohužel jsme zatím nic z toho těch dokumentech, které jsme dostali jako materiály do zastupitelstva, neviděli. Takže pokud tady tu dokumentaci máte, prosím, rozbalte ty výkresy a aspoň vidíme, že to teda máte nakreslené, protože součástí příloh plánovací smlouvy je situace s takovým výřezem v té severní části objektů, které je patrné, že tam žádná občanská vybavenost není, nejbrž je tam byt. Jeden, druhý, třetí. Aspoň přízemí, co vidím. Vidím tady kuchyni, vidím tady jídelní stůl, sedačku, možná i krb. To si myslím, že není kancelář, to není žádný obchod nebo něco takového. Takže neviděli jsme to dál. To je moje připomínka k tomu. Asi by bylo dobré, abyste nám to ukázali. A potom ještě v tom usnesení, které jsme zmiňovali z toho roku 2015, byla podmínka za C, že část parkovacích míst vázaných na bytovou jednotku bude uvnitř objektu. To tu taky nevidí. Takže to je nesplnění usnesení zastupitelstva. Z tohoto důvodu se domnívám, že prostě nemůžeme s tou plánovací smlouvou souhlasit, protože jsme se shodli na něčem. Něco jsme zapodmínkovali a vy to od roku 2015 určitě víte. Ale a nemáte to zapracované v projektové dokumentaci. Ano. Mohu jenom tak, jako, jestli si myslíte, že jsme se dva roky seděli v kanceláři a přepracovávali jsme si dokumentaci, tak ne, veškeré jakoby, změny a úpravy a dohody, jak to má být výsledek té dokumentace i požadavku města na podložení podniků, kousku, prostě podniků u kapličky a tak dále, prostě, tak byly zapracovány. Navíc jsme řešili hlavně strašnou záležitost s akustikou, kdy vlastně ty objekty jako takové jsou v ochranném pásmu železniční trati a proto tedy, jak tady zmiňoval pan Lajn, že vznikla vlastně uzavřená část, která byla předtím spojená pouze v prvních patrech a udělala se vlastně jenom taková, když to řeknu, takový Lego, prostě, který jako prostě ustupuje a vždycky má stavu. Je to z akustických důvodů, kdy prostě chráníme ten vnitřní prostor, kde jsou ty obytné místnosti a můžeme. A jestli chcete parkovací místa uvnitř areálu, tak to můžeme zabalit. Jako to předu říkám. A chci vám ještě jako tady odprezentovat situaci, ve které jsme my jakožto architekti, protože ten projekt je naše, řeknu to, dítě. My jsme si ho našli, my jsme si ho vyhádali a sehnali jsme si na toho člověka, kterým spolupracujeme na jiných projektech a s kterým teď dokončujeme bytové domy a plánujeme další a tak dále, tak jsme v situaci, kdy už bojujeme my, jenom za ten projekt, jakožto kancelář, protože rekonstrukce, jakožto někdo ví, je něco, co není odhadnutelné. Já nevím, jestli dělám ty náklady, které tam dávám, správně, protože nevím, až to odkryju, co tam na mě čeká. To řečeno, i investor tohleto ví a k tomuhle, jakoby se tolik netíhne k tomuhle projektu, tak jak bychom chtěli. V případě jako nějakých změn vydání ten projekt ekonomicky nevyjde a řeknu to na rovinu, končí. Můžu jenom organizačně paní Ženka, potom domní divadče. Já tady potom
dnešním jednání, která řekla nejenom svůj názor, ale pak několik ještě připomínek k tomu. Otazníky v mé hlavě se zvětšují za tu chvíli, co si tady o tom povídáme. Já jsem určitě pro, aby opravdu té barinké bramfy s rozlohou, ale je to takový jako vřet na těch letkách a já bych za sebe strašně ráda, aby tam něco pěkného smysluplného bylo. Ale na tom, aby to tam bylo, tak se určitě musíme shodnout. Shodnout všechny zúčastněné strany. A již to, že vlastně od roku 2015 se jak něco děje, k tomu výsledku zatím zřejmě nespějeme, mě přidává na těch otaznících. Jedný z těch otazníků jsou ty, co se ptala kolegyně Nehasilová, jaký názor na to má rada, tak pan místostarosta vlastně řekl názor za sebe. Tady v materiálech máme napsáno takové doporučení, kde teda to sloveso schvaluje a tak dále. Takže ti, kteří měli možnost, ne vyžadují zastupitelé, ale rada města, se déle zabývat těmi materiály, tak tam se domnívám já, že je mezi nimi také spousta otazníků a věcí, které třeba by někdo schválil, někdo neschválil. Takže my tady nejsme nějaký jednotný šik, ano, nebo jednotný šik, ne. A když se podívám na tu plánovací smlouvu jako na opravdu závažný podklad, který bychom měli projednat, tak se divím tomu, že tam třeba zůstalo, že realizace bude od prosince 2016 a takové nějaké věci, kterým nerozumím, proč tam ta čísla nezůstala. Zazval ten starší podklad. No, jo, ale to jsme dostali prostě celé projednání, takže na mě to dělá ten dojem, že opravdu některé ty požadavky byly zapracovány, ale s některými věcmi se asi moc nepracovalo. Já promiňte, prosím vás, vstoupím vám do řeči, nemohu si pomoci. Je to tak, že za dobu projednávání toho projektu se z našeho pohledu stupňují požadavky obce. Děláme tam nějakou směnu pozemků, která spočívá v tom, že část pozemků, které jakoby patří nám nebo řekněme investorovi, leží pod komunikací, která je obecní. Naopak je zase logické, aby jak je tam ta hodnotná budova té staré továrny, tak aby kousek, aspoň kousek pozemku předtím byl ve vlastnictví těch lidí, kteří budou mít přízemní byty, aby měli soukromí. A měli jsme nejprve nějakou dohodu o tom, kolik budeme za tu směnu platit a ty požadavky ze strany obce se postupně stupňují. My jsme akceptovali nějakou finální verzi, jenom tím chci říct, že ten záměr zůstává pořád stejný za tu dobu, co se projednává. Pouze se mění přístup města k tomu záměru, přibývá požadavků. V tuto chvíli to stojí tak, jak říkal tady kolega, že je to pro nás, řekněme, kritický bod, kdy to i toho investora, toho projektu, který v tom má uložené ty peníze, přestává bavit. Já jestli mohu pokračovat, protože pan architekt do toho vstoupil, do těch mých výčtů a do výčtů otázek. Pane, já můžu říct technickou. Všechny zastupitele, máte dvě verze té smlouvy. První verze byla poslaná na základě návrhu architektů připomínkování. Připomínkovali pouze paní inženýrka Pelešková, ty připomínky byly akceptovány, prošla právní verzí a to jste dostali mailem někdy před pátek. Druhou verzi. A tady já mám rok 2018, ne 16. Tam už je to představit, dobře, tak já mám toto. Ale tam jsou samozřejmě další věci, které v běžném takovém projektu jsou očekávány, že se opravdu na misku váh dá to, co přináší developer městu a samozřejmě i to, aby ten developer měl nějaký smysluplný projekt a vůbec to bylo ekonomicky udržitelné a realizovatelné. Já tady z té smlouvy vidím ty části, nevím, jestli mám teda tu starší, já jsem si to nevzala sebou elektronicky,
kde vlastně se rovnají částky, které by město se zavázalo koupit a potom to, co bude dát městu, takže to je vlastně úplně stejné číslo 250 000 korun. Ještě úplně nějaká stará verze. Jestli tam máme nějaké nové částky. A tam jsou jiné částky. Tam jsou částky, že jsou vyšší částky. Ale prosím, jako, že to je moje verze smlouvy. To se teda Prosím, když o tom diskutujeme, tak mě by zajímaly třeba ty součty těch částek, až se budeme bavit podrobně. A mě jde vůbec o to, že celkově v té smlouvě je tolik věcí, které my jsme viděli takhle na poslední chvíli, že je velmi obtížné, si myslím, zodpovědně se k té smlouvě vyjádřit ano nebo ne, protože podle mého, nejenom podle mého názoru, ale podle běžné praxe, všude prostě v okolí, všude možně v České republice, ten developer nebo firma, která realizuje nějaký projekt, tak také do té obce, kromě toho, že zmizí brownfield, se jedna věc, ale ještě přinese nějaké výrazné další plus. Pokud z té smlouvy, z té nové verze vyplývají nějaká jiná čísla než nula, což je 250 000 proti 250 000 je nula, tak by to bylo o něčem jiném. A já bych to vyjmenoval, až budeme o těch číslech třeba hovořit za chvíli, tak bych to vím porovnala jaksi s počtem bytů, které tam vzniknou. My jsme takovou debatu kdysi měli také v jedné lokalitě, která potom se to vlastně nerealizovalo do dnešní doby, a tam nabízeli ty realizátoři tak legrační částku na jeden vybudovaný byt, který potom budou prodávat, že jsem moc ráda, že se to tenkrát vůbec nezrealizovalo, protože to by pro město bylo velmi tristní. A teď si myslím i v této fázi, ale já bych za sebe ráda, kdyby ta jednání mohla tedy někam pokročit, buď v té fázi, že pánové řeknou, my to bavíme, jak nám tady naznačovali, a myslím si, že škoda 2 let, které tady proběžly, a nedostali jsme se jako zastupitelé k této podrobné diskusi dřív, protože možná bychom některé věci doladili a řekli ano, tak jako rychle honem hlašte se k té změně územního plánu, tam to dořešíme, nebude problém a tak dále. A teď se to tady nějak tlačí a 2 roky nám utekly a to je strašně moc. Takže nevím, ale já za sebe nevím, jestli někam s takovými materiály jsme schopni dneska pokročit. Já bych jako řídící schůze nejdřív požádal pana tajemníka, potom řeknu já něco a potom Jirka Solman. Takže já můžu říct, já to vím z paměti, ty finanční toky, jo. Můžu říct ty finanční toky z paměti, ty nový, ty poslední verze. To jsou takové, že my zaplatíme za pozemky, které nám investor předá, což jsou nějaké části chodníků, korunu za metr čtvereční, dohromady je to řádově 360 000. To je náš výdaj. My za naše pozemky dostaneme zhruba necelý 1 000 000. Další věc je, že v té smlouvě se složí jako záruka 1 000 000 na pozemky, které město prodá, a další 1 000 000, je to třeba otázka diskuze, jako záruka za to, že investor vybuduje technickou infrastrukturu. Čili 2 000 000 jsou složeny na začátku, z čehož 1 000 000 bude použit na 1 000 000 se vrátí a 1 000 000 bude použit na nákup pozemků, na prodej pozemků, na úhradu kupnice. To znamená, že výdaje města jsou třeba 300 000 korun a příjmy města jsou 1 000 000. Děkuju. A to je v tom textu. Romane, my to opravdu nemáme, takže já vycházím tady s tou textu. Asi to neposlal v týdnu, tak se to posílá. Ale z toho 16. To je opravdu naše, to nebylo tím půl, že není chyba teda na mě. To je. Já vím, ale to si my to nemáme. Nemůžeme si to konstruovat ani za ty 3 dny, které bychom bývalo měli. Takže pány architekti, omlouváme se, vám nemáme podklady. Často se nám to stává, stalo se to zase. Tak to se asi potom promiňte tu emoci, omlouváme my, ale nás už to opravdu po těch letech jako nebaví. Takže já bych si vykonzal pane Řídu slovo. Já musím se dívat stejně jako vy, jako zastupitelskýma očima, na lokalitu Ličice nad Vltavou, zhruba o výměře 700 hektarů, 12 km, 15 km od hranice Prahy. Vy víte, že tady se nachází řada zajímavých lokalit určených v výstavě i k dalšímu využití. A protože minimálně kromě těchto developerů, tady vidím ještě další zástupce jiných developerů, kteří se přišli podívat,
tak já musím říct, že samozřejmě v žádném případě neprosazují, aby jsme postupovali proti zákonu, který je například územní plán. Ale můj předřečník Urbánek konstatoval, že je potřeba hledat způsoby, nikoli důvody. Takže já jsem proto, aby byl teďko vyslán tento signál, že my samozřejmě si uvědomujeme, že v této plánovací smlouvě je to několik prostě sporných bodů, nebo nevím, jak je nazval, je tam několik záležitostí k vyřešení. Hledejme tedy řešení. To řešení naznačíme v našem návrhu a je na vás prostě, a myslím si, že doba 12/2017, to znamená zhruba za měsíc, kdyby se zhruba mělo konat další zastupitelstvo, nevím, teď nepamatuju si ten termín, zrovna na den, je přesně vhodná proto, čímž neohrozíme po tak dlouhé době vaše zájmy, ale rozhodně přijmeme vaše vysvětlení záležitostí, jak do dodržení nebo jak řešení ve vztahu k otázce územního plánu. Tam bych na to jenom apeloval svůj názor, že on je to zákon, to je prostě svaté, ale to, že před několika lety architekt Kerner a ta společnost umístili takto nějak ideově tu plochu, tak hledejme tedy řešení. Máme na to jeden měsíc. Plocha OVE je tam zřejmě proto, protože je to právě v tom ochranném pásmu železnice a je tam velký dluh, proto tam ty byty nemají být, protože před časem... Promiňte, technická. Kdybychom neměli studii od akustiků, kteří nám prokázali, že ty normové limity splníme, tak bychom tam pro Boha ty byty nenavrhovali. No, to by nešlo, to by si nechtěla stěžovat. Já jsem chtěla říct, že to, že tam pan architekt Kerner do územního plánu navrhl plochu OV směrem k trati a bydlení severně, čili dál od trati, byl prvotní důvod tento. Ta funkce bydlení je tam umožněná, ale jako druhotná. Ona převažující minimálně více než 50% musí být ta funkce, která je jako přípustná nebo doplňková. A to bylo jenom jako glosa k tomu, proč ta OV je v trati. Mohu jenom od daleko blíže v trati, teď kontry, i pan Háno, a ten má možná i výkonný. Nebudeme polemizovat tady o tom, já jenom se... A to bychom možná... Já bych se zemřel, máme tady šestou směru, to bychom se vyřešil. Tak jestli já se znovu slovo k té logice, jak tady pan architekt říkal, to logicky vysvětlení, proč posunuli vejš k té kapličce, to ovečko. Původně mělo být v této části. Tady je letecký náměstíčko, zelení, možná to tam znáte, tady mělo být ovečko. Toto posunuli sem vejš, to znamená mimo vymezenou část územního plánu. A napasili ho, ano, říká pan architekt ke kapličce, ale tady je, máme úrazu, tady je to nejužší místo té komunikace a hlavní tak je takhle. Takže předtím občanská vybavenost měla být mimo hlavní tah, teď je napasovaná k hlavnímu tahu, k nejužšímu místu komunikace a k hlavnímu tahu. Což já říkám, že je prostě klíčím. Ale ta logika věci podle pana architekta je asi jiné, je to blíž ke kapličce. Hlásil se Jiří Sochor. No, já si myslím, že tady padla, jsem to znamená, že díky, že to víceméně můžeme nastavit, protože jsme dostali do toho. A já prosím teda technikou, abychom si do zápisu dali, že jsme ten aktuální podklad, tu smlouvu, o které se měl hlasovat, opravdu do dnešního dne nemáme. Takže to nebylo chyba, že mám starou verzi, všichni mi to potvrdili. Prosím, pěkně kolegové se zřejmě k tomu připojí, abychom to měli zápisné. Můžete.
Já bych jenom rád, abyste věděli, jak ten vývoj vlastně byl u těch cen, protože tady vás to zajímá, tak v podstatě v původním nějakých dohodách městem bylo, že jsou tam pozemky, které vlastně potřebujeme dát městu, aby to bylo logické, jak už říkal pan architekt, když řeknu, že ten, ty pozemky jsou tam len teďkom takhle u cesty. Takže je docela logický, že to zarovná kousek dám, kousek tomu, kousek dám, kousek tomu, to cesta najednou. Tak bylo původní návrh, že vlastně my ty pozemky proti sobě sečteme a zaplatíme za to ten rozdíl. 1050 Kč za metr čtvereční. Pak bylo jednání další a vzniklo navýšení na 1200 Kč. Tak bylo další jednání a vzniklo, že pozemky nezapočítáváme, ale dáváme dobrý terén, tedy za korunu v metr. Já jsem tam, myslím, že to tam je muselo za korunu celé, ale to je to 400 jako rozdíl, tak snad na tom nikdo nebude tratit. A poslední vlastně, a v tom byly příspěvky na, ještě k tomu byl příspěvek na vybudování parkoviště, hodnotě nějakých 250 000, které jste tam myslím zmiňoval, a ještě něco dalšího. Pak se to spojilo a řekl se, že se to spojí. A najednou je za metr 2000 korun. Ten rozdíl od toho prvotního a posledního je milion. Jo, pro město navíc. Vyšli jsme vstříc. Nepočítám i technické dopravy. A jak tady pan Marín řekl, že silnice je strašně úzká, je 3,5 metru jenom, tak je v tom nejužším bodu je 3,5 metru. Ostatní se dostává až na 4,5 metru. Ale to se vyřešilo už s tím panem Hálem, že se... A to se vyřešilo zase znovu s panem Hálem, že se posune ten plot. A ten, ta silnice ještě v tom nejužším bodu je širší, než co tam máte stávající, jo, která tam vede. My nebereme to, že to zhoršujeme tu lokalitu, já si myslím, že ji zlepšujeme a snažíme se nějakým způsobem víc stříct. Hlásí se pan inženýr Urban? Já si myslím, že tady padlo spousta návrhů, proti žádným nic nemá. Ale myslím si, že bychom tady začít směřovat prostě k nějakému řešení. Já bych navrhoval, aby tedy jsme ustanovili asi tak maximálně 3 nebo 4 členů čilej výbor. Poprosil paní inženýrku Péčku, jestli by se nemohla zúčastnit, který by prostě to dořešil tak, aby se to mohlo to 3.14. prosince prostě znovu projednat. To, protože nevidím cestu, že bychom dnes mohli přijmout prostě jednoznačné usnesení s tím, že bychom tedy zase se nehlasovali. Ještě mohu k tomu něco říct. Pokud... Ne, počkej, ještě teďko ten návrh, ještě to. Mohu jenom něco říct. V tuto chvíli, a to můžu říct jako by navrhnu, další projektové práce my už neprovádíme. V tuto chvíli je tam přes 2,5 milionu investováno, minus cena pozemku, co vlastně je. A nejsme po 2 letech nikde. Jo? Takže si myslím, že v tuhle chvíli je to prostě, jestli chcete předělat projekt, tak to je konec. Ne, bych si vzal slovo. Prosím vás. Jsme projekt ještě neviděli. Takhle. My se s tím cílem seznámit. Jsme ve fázi, kdy se zabýváme plánovací smlouvou. Samozřejmě, že po plánovací smlouvě je řada logických kroků, včetně finální dokumentace. Já teda myslím, že návrh tedy pana inženýra Urbánka je rozumný a chtěl bych možná vašimi ústy, nebo sám svými ústy požádat inženýra Hajna, inženýrku Peleškovou a navrhněte, kdo chcete třetího, to by úplně stačilo. Já bych se dobrovolně hlásil, ale když bude někdo jiný, tak kdokoliv. Kdyby mohl být někdo navíc jako čtvrtý, tam se nebude o něčem hlasovat, tak takže já se zase navrhuji. Takže ano, můžou být čtyři. Je to stavební svěr majitkový, tak bych ráda, kdybyste byli pro. Paní Ženku Fitovou navrhuji. Pojďme se na to domluvit a prosím vás, já chápu naprosto, peníze to je hrozná věc, chápu to, ale vydržme ještě tento měsíc, protože vidíte sami, pan tajemník má ještě. Já bych si napsal tu komisi, teda paní Žeka Pleško a paní Žeka Frontová, pokud jste řekla další. Klein, inženýr Jirka Klein a já bych tam byl. A kdybych chtěl ještě dát další technickou poznámku.
ty verze. Já se teda omlouvám, jestli opravdu jsem si myslím, že jsem zaškrtl právní verzi, ale je to možná, měl jsem 4 pod sebou, možná, že šlo řekl v podnutí na mail, ale vy v podstatě tu verzi jste dostali od paní Žižky Pelečkový. Jenom mě. A teď se tam pana architekta říkají, když jsem vám posílal tu verzi, dostali jste tu správnou verzi, když to s tím vám poznáme, mám paní Pelečkový. Já myslím, že vám jsem poslal tu správnou verzi. Já jsem jistý, jestli myslíte to poznámky. Hodně připomínkována se zapracovanými poznámkama. Byly tam dvě rozhodky právě. To je porovnání toho původního, co jsme poslali a toho, co jsem řekl. Takže vás jsem poslal tu správnou verzi. Myslím, že by stálo za to, kdybyste se teďka vyjádřili, jestli pro vás ta verze, kterou se nám shodla Rada města s komisní právní, jestli ta verze pro vás je přijatelná, aby příště za měsíc se neřeklo, že to je pro vás třeba. Můžu jenom technickou, ty lidi nemají ten materiál v ruce, takže oni se teď vyjádří k něčemu, co oni neví. A to je stejné pro zdravotní. Verzi, co jsme udrželi, jsme udrželi ve čtvrtek večer a v pátek jsem ji probral. Byly tam pár drobných revizí a když jsem četl celou smlouvu, tak jsem zjistil, že je kompletně předělaná. A tohle to promiňte, já v tomhle tom mám jakoby trochu emoce, že když se dělají úpravy smlouvy, tak by měly být vidět a smlouva, kterou jsme obdrželi od pana Lajna, v sobě obsahovala úpravy, které byly jasně zvýrazněny, že se jedná o úpravy, a pak v sobě obsahovala úpravy, které byly provedeny jako normální text. Nebylo vidět, že se jedná o změny. A to, že se o ně jedná, jsme zjistili až poté, co jsme použili funkci ve verbu srovnání dokumentů. Beru si to osobně. Omlouvám se. V této smlouvě navíc jakoby je, že investor jako záruku skládá 1 000 000 Kč na pozemky, 1 000 000 Kč na zajištění výstavy veřejné infrastruktury, nevím proč, když to vystavujeme z vlastních peněz, a skládá tyto peníze na účet města. Jiří. Tak my tady dneska jsme dostali nějaký podklad, který teda vy jste neviděli, vy jste ho neviděli, takže není o čem se zájem. Já jsem ho viděl, já jsem si ho přečetl. Ale nesouhlasíte s ním. Nesouhlasím. Protože se, například je tady závazek sankční ustanovení, které vlastně, že dokud neskloudujeme tu dobu do nějaké doby, tak je tam 10 000 denně. Já bych tomu jenom, myslím si, že nemá smysl teď tady probírat podrobnosti něčeho, co my nemáme před sebou a vy s tím nesouhlasíte. Vy netoužíte potom, aby jsme tady odhlasovali verzi, se kterou v tom případě byste to měli prostě poslat nějaké... Takže využiju svého práva. Pokud bude nějaká komise, já bych byla ráda, aby ta komise tuto, nebo to doporučení pro to zastupitelstvo bylo v tom smyslu odpovědí na ty připomínky, které jsme měli v tom původním usnesení z roku 2015, aby tam bylo aspoň nějaké vyjádření. My jsme dávali 3 podmínky, to je směrem k vám, to je směrem jakoby dovnitř. Jo. My jsme dávali 3 připomínky, jedna byla ta nějaký příspěvek do rozpočtu města, pak že návrh v souladu s platným územním plánem města, bylo by fajn, aby my předtím, než se o tom budeme rozhodovat, aby jsme dostali nějaké vyjádření třeba stavebního úřadu, že je to opravdu OK, že můžeme počítat s tím souhlasem, který jste dostali. My tohle to nemáme v ruce. A pak je tam ta podmínka, že část parkovacích míst vázaných na bytovou jednotku bude uvnitř objektů. Zase by bylo dobrý, když už máme tohleto usnesení, máme o tom hlasovat, tak my musíme mít nějaké vyjádření, třeba že rada města jednala s investorem a investor řekl, že to není možné. My se s tím prostě musíme nějakým způsobem vypořádat a v tuto chvíli nemůžeme. Tohle vnímávám, přijímám ještě moment, poznamenali bychom do našeho o tom záběru. A vím, že se hlásí pan architekt, ale já tak, jak jsem říkal před chvíličkou, považuji za rozumné, v tuto chvíli tu věc dál neprojednávat.
a přistoupit k tomu, aby vaše podmínky, které nebudou zaznamenány a objeví se v záznamu k tomuto bodu, aby byly splněny pan architekt. Já bych chtěl jenom poznámit, že z toho, jak to tady slyším, tak za mě na to kašlu. Přestalo mě to bavit. Protože na jedné straně mám investora, který se obává toho, jestli se v této lokalitě projekt platný uchytí, jestli to vůbec vznikne, jestli to bude mít smysl, jestli to má postavit. Já ho přesvědčuju, že jo, že to je super. O víkendu si sem dojedu s dětma, jdeme okolo řeky, já dělám fotky, posílám je, hele, jak je to tam pěkný. A on se bojí, protože to má spočítaný a tohle to opravdu není luxusní lokalita. A my tam opravdu máme brownfield. A teďka, když slyším tohle, tak mě to opravdu přestává bavit. Můžu tedy, prosím vás, já bych doporučoval pro vás pro všechny, protože situace je velmi emocionálně laděná. Nechme si to rozhodnutí skutečně na příští týden. Jo. Můžeme se k tomu samozřejmě v té sestavě, kterou jsme teď řekli, sejít. Tam si tedy řekněme, to ano nebo to ne, teprve tam, protože v tuto chvíli jsme rozjitření. A nezabijeme ten projekt, který Lipčice potřebují už teď v tuto chvíli. Souhlasím byste s takovým řešením? Nechat si to rozhodnutí? Já čekám na reakci od vás. Já jsem z toho jednání, jak tady probíhá, získal velmi negativní pocit a jak jsem to bral tak, že jsem si říkal, že tady děláme něco, co je prostě jako fajn, že to v tom organismu města funguje, že to je jako dobře. Mám konec konců jako architekt omezený život, tak se mi podaří udělat jenom nějaký množství projektů, než můžu. Tak tohle se mi zdálo, že je jako dobrý. Prosazuju to na jednu, na druhou stranu. A tohle mi najednou přijde, že prostě jako, jako nemá se dál snažit. Paní, já si dělám tady České noviny, aspoň nějaký, že možná, že to byl ten rok 2015, kdy jsme o tom vašem projektu tam psali, že jo, zamatujete si na to, co jsme no, to jsme se snažili, to jsme chtěli. A to bylo velké nadšení mezi lidmi. A myslím, že tady všichni, kteří mluvili, tak ono to možná zapadlo do nějakých kritických potom připomínek, ale všichni řekli, že se na to hrozně těšíme, že to tam opravdu je příšerné a léta to tam prostě ty léty jsou obříznuté, nemají tam žádný krám, stěžují si a tak dále. Takže já bych teda za sebe vlastně chtěla poprosit, jestli byste ještě fakt vydrželi. Protože, jak říkal pan starosta, ta komise, teď už to tady dali dost dobře najevo, to mají postudované a bylo by fajn, když jste si sedli k jednomu stolu a řekli si to. A ne, jako my tam mluvíme, protože, jak tady říkali kolegyně, tak my jsme zase do toho tolik zasvěcené. Za mě je to, promiňte, že vám skáču do hrče, za mě je to tak, že od teďka my neděláme nic, opravdu mě to přestává zajímat do momentu, než dostanu rozumnou nabídku. Ustupovali jsme, na začátku jsme měli nějakou dohodu, která vypadala nějak, potom se postupně ty požadavky stupňovaly, my jsme byli schopni v tom projektu nacházet proti tomu rezervy nebo přesvědčovat toho investora, aby tomu projektu dál důvěřoval. Tohle z toho dnešním jednání skončilo, naše požadavky, tak jak jsme je poslali ve smlouvě, jsou finální a neudělali jsme málo ústupků, jsou to ústupky v řádu milionů korun a v tuhle chvíli je opravdu ten míč na vaší straně. Dobře, u nás je o tom. Byli tady, hlásí se ještě dva zastupitelé, první se a tajemník, takže pane tajemník. Znovu vrátím se k té vaší připomínce. Já myslím, že jsme se dneska určitě, přesto, že jste dostali jenom verzi smlouvy, ale pan engineer Line poslal správnou, na rozdíl od mě poslal pan architekt správnou verzi smlouvy. A když to zrekapituluji, aby jsme se hnuli z nějakého místa, čili je to zhruba tři neděle, co jsme rozeslali zastupitelům nějakou verzi, kterou zhruba jsme si sladili. Byly k tomu připomínky, rada je respektovala, právní kancelář se posoudila a zaslali jsme panu architektovi. Hrozně důležité je
když jsem se zeptal pana architekta, aby jsme vůbec dneska o něčem měli jednat, jestli s těmi připomínkami souhlasí. Čili teď se ta situace naprosto vyjasní. Proto byl pan architekt pozván, protože jinak si můžeme sami hrát na svém písečku a překládat verzi, kterou vidíte, že s ní nesouhlasíte. Tak to v podstatě začalo konstruktivní způsobem. Na to jsem se jestli s dovolením chtěla zeptat, pardon, já jsem přeslechla jméno. Hofanzo, tak tam Hofanzo řekl sám, i kdyby nedošlo k tomu renoncu s tím, že my jsme tam teda neměli a nemáme co schvalovat, tak on tam má teda k tomu vyloženě výhrady. To znamená, že mě to jen zajímá, jestli případně 14. prosinec je pro vás schůdný termín pro nějakou schválení. Nebo případně se dá teda smlouvat i nějaké mimořádné zastupitelstvo? O to bych chtěl požádat, protože pokud vůbec se tomu máme dál věnovat, tak bych chtěl, aby se to dotáhlo v rozumném čase, v době, kdy to všichni mají v živé paměti. Do 14. prosince jsou dva měsíce. My na tom děláme už několik let. A opravdu už to... Jenom tohle... A jestli to dovolím, teda druhá věc je, dobře, mimořádné zastupitelstvo, ano, on se může jednat, a druhá věc je, když je teda z vaší strany případně zazní nějaké připomínky, co tam bylo špatně. Mohu jenom říct, my jsme tu smlouvu zaslali, tak jak je zaslaná, tak je ideální pro nás. Vy jste k tomu přidali nějaké připomínky, protože to, co bylo v revizích, mi nevadilo. To, co bylo skryto v textu, mi nevadilo, za prvé. Milion nebo 2 miliony na účet obce jakožto nějakou záruku, teď hned. Nemůžu ani jako říct tomu investorovi, aby teď vynaložil 2 miliony, aby jakoby se někde zase to dál, když to řeknu jakoby někde. Jakoby sankční ujednání 10 000 za den, že neskoloruji, když ten, kdo mi dává to povolení na to, abych stavěl a tu kolaboraci vydává obec, nemohu akceptovat pro toho, který by se to vydal. Úřad to vidíme jako občanské sdružení. Teď už diskutujeme budoucí věci. Vy se ptáte, proč já vysvětluju, proč to sankční nechci. Jo? Já tam... Ale tak já si se to teda musím tomu porozumět, to znamená, že připomínky, které byly vedle, nebo ty byly v podstatě technického rázu, že specifikovali, my jsme psali ve smlouvě, uděláme chodník a v komentáři bylo, chodník bude mít délku x metrů, šířku y metrů. Tomu rozumím, ale opravdu problém byl v tom skrytém rozdílu, kde mi určitě, když už jdeme na začátku toho projektu do rizika, že se jedná o průmyslový areál, demolice, jestli tam budou prostě nějaké škodlivé látky nebo co, jak se to postaví. Je to... Když se podíváte do konce... Můžu, prosím vás, pane architektě, já musím využít svého práva. Už se točíme v kruhu, máme opravdu zájem a myslím si, že od nikoho z vás nezní něco falešného. Je to skutečně na pořadu dne a chci jenom slíby ubezpečit zastupitelstvo pro vás, že ta skupina, která teď byla určena, respektuje všechny názorové proudy tady a určitě budu apelovat na to jako člen skupiny, aby jsme se svolili mimořádné zastupitelstvo, aby se tato věc skutečně urychlila. Stačí tak, že kdybychom si zase vytýkali, co někdo neposlal. Můžu přečíst návrh usnesení? To se na vás těší, pánové. Zastupitelstvo města jmenuje komisi na dokončení návrhu plánovací smlouvy ve složení pan Lajn, paní Krtová, pan Bartoš, paní Palešková. A tato smlouva bude předložena včetně projektu na příštím zastupitelstvu města. Včetně projektu? Ještě projekt. Projekt na ten areál máme. Jediné, co nemáme, je projekt na ten váš požadavek, který vzešel posléze na to propojení chodníku. Čili včetně projektu, ano. Včetně projektu, která bude předložena na příštím zastupitelstvu města. Na mimořádném. Na příští. A otazní. To znamená, že dokonce, já myslím, že by to mělo ještě dokonce, nebo do poloviny listopadu nejpozději.
Jasně braný termín, protože ta zkušenost s jednání s vámi je na zastupiteli, co si učili takže na příští zastupitelstvu města, který bude oznámen co nejkratší době. Takže prosím vás, když jsme slyšeli toto usnesení, stačí to tak, nebo přečteme ještě? Ještě Vládio? Ne, se. Takže dám hlasovat, aby jsme se pohnuli. Kdo pro přijetí tohoto usnesení k bodu? Takže to jsou všichni. Všichni je 14. Zdržuji si proti. Dobrá, ještě se bude jedno. Zástupci projektantů namítali, že dostali nějakou verzi, na které byly údajně skryté nějaké úpravy. Tak bych chtěla navrhnout, protože mě to zkažilo, když nám pan tajemník vždycky pošle něco a napíše nám, že máme zeleně to modře, to žlutě, tak přeháníme. No a bych radši, kdybychom, když board umožňuje dělat klasické revize, myslím si, že jsme to skryté, abychom pracovali s revizema, protože pak je jasná revize, pak ji buď přijmete, anebo odmítnete, prostě buď zmizí, nebo se tam jako zafixuje a pracuje se nám s tím vše. Já jsem, možná se to stalo i v těch úpravách, které jsem měla já, protože jsem to nejdřív zapsala, pak jsem si říkala, jo, musí to obarvit, jo, takže nevím, kdo to chybu způsobil, určitě to nebylo, vůbec se to stalo v té verzi mojí, nebylo to určitě nic osobního, ale fakt se přimlouvám za to, už jsem to chtěla několikrát napsat, protože to přiznávám se strašně rozčiluje, i když se dělají úpravy do zápisu. Revize dokonce i umožňuje ten, když máte správně pojmenovaný počítač, tak vám vlastně řekne, kdo to revizuje. A kdy? Tak jestli teda, kdybych se za to přimlouvala, nevím, jestli se ostatní za to se mnou přimluví tež, abychom jako zavedli v tuto praxi nejbarvení zápisů a všechných dokumentů. Ale to jsou tak jako finální verze, jak dělá věc. Tak děkuji, pane tajemníku, já myslím, že jsme se logicky dohodli. Jenom musím dodat, že pevně věřím a jsem přesvědčen, že žádné ty změny z naší strany nebyly vedeny se zlým úmyslem do smlouvy něco vpašovat. Pokud se tak stalo, víš se tak nastane.